Dobrý večer, je 12. března 2013 a před námi losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. První vylosované číslo a zároveň číslo Královské je číslo 13. 35. 47, 68, 78, 30, 9, 14, 3, 34, 77, 55, 39, 51, 1, 46, 27, 21, 36 a číslo 74. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 192, 128. Výhercům blahopřejeme a pokud to nevyšlo, zkuste to s námi zase zítra, protože vyhrát můžete až 100 milionů korun. Mějte se hezky a naviděnou.